Krásné dopoledne na radiožurnálu Sport. Dnes mám ve studiu Ondřeje Perušiče, českého nejlepšího plážového volejbalistu, který tvoří pár s Davidem Schweinerem, který ovšem dnes nemohl dorazit ze zdravotních důvodů. Ale tobě, Ondro, moc děkuju, že jsi přišel a zastupuješ vaší dvojici. Ahoj, moc děkuji za pozvání. Ondro, ty jsi můj první host, který se mi za moje účinkování na radiožurnálu Sport zopakoval, takže jsi tady dnes v pořadu na síti. Ale naposledy jsme se sešli těsně po olympiádě, po smolné olympiádě v Tokiu, kde vás s Davidem zastavil covid. Vy jste teď, doufám, v lepší náladě a hlavně stojíte před začátkem nebo na začátku nové sezóny. Tak jak se vám podařilo ten úplný úvod? Já si myslím, že ten úvod se nám podařil docela dobře výsledkově a herně si myslím, že tam je určitě spousta věcí, na kterých budeme muset během sezóny a i do dalších let zapracovat. Přijeli jste teď ze dvou velkých turnajů, a to z turnaje kategorie Elite v Mexiku, kde jste skončili ve čtvrtfinále a pak jste byli stříbrní na turnaji kategorie Challenge v Brazílii. A přesto jsem na vašich sociálních sítích, konkrétně na Instagramu, vyčetla, že nejste úplně až tak spokojený, v jaký formě jste hráli. A ty jsi mi to teďka taky naznačil, tak jak to teda je, jak to cítíš? Já si myslím, že na papíře ty naše výsledky s obou dvou turnajů vypadají velmi dobře a myslím si, že s nima můžeme být pouze spokojení. A na druhou stranu, zejména ten druhý turnaj v Brazílii, ale i ten první v Mexiku, tak provázela velká nevyrovnanost našich výkonů. V Brazílii, kde jsme nakonec došli až do finále, tak jsme už ve skupinové fázi byli na hraně vyřazení a nebylo to rozhodně naposledy během toho turnaje. A bylo tam příliš mnoho zápasů, kdy jsme jeden set hodně výrazně prohráli a potom jsme ten zápas museli otáčet. A myslím si, že tohle je hodně nebezpečná strategie po zbytek sezóny nebo do zbytku sezóny, protože na té nejvyšší úrovni bude nás čekat domácí turnaj v Ostravě, bude nás čekat mistrovství světa, tak proti těm elitním týmům si myslím, že prohrát vždy ten první set se potom nevyplácí. No, já mám teda zkušenost z tenisu, že mi vždycky táta říkal, vyhrát a hrát špatně je lepší, než vyhrát a hrát skvěle. Takže hele, hlavně, že byly výsledky. Souhlasím. Každopádně začít sezonu v Mexiku, v Brazílii, to jsou dost exotické destinace. Znamená to, že i část přípravy probíhala tam? Část přípravy probíhala tam a ta příprava před tím odletem za oceán tak probíhala taky v zahraničí, a to na Kanárských ostrovech, kde kam se každoročně sjíždí většina týmů z Evropy, protože to je destinace, která je asi pro ty evropské týmy jedna z nejdostupnějších. Kanárské ostrovy jsou samozřejmě součástí Evropské unie, to znamená i s doznívající pandemií to bylo jednoduché logisticky. A jsou tam podmínky pro to, abychom se mohli připravovat na ty turnaje, které se pak samozřejmě hrají venku. Pro přípravu je to pro nás dobrá destinace, takže tam probíhala velká část přípravy od ledna do března a v březnu jsme se potom přesunuli nejdříve do Mexika a potom do Brazílie, kde jsme celkem, myslím, strávili 4 nebo 5 týdnů. Na těch Kanárech je tam nějaký středisko, v kterým trénuje vás víc, anebo je to úplně jakoby na každém týmu zvlášť, co si vybere za prostředí? Asi bych to nazýval střediskem, ale je tam určitě místo nebo menší městečko, kam se každoročně sjíždíme a to místo disponuje vesměs vším, co pro tu přípravu potřebujeme, od posilovny přes kurty, stravování a tak dále. Takže a zároveň ten náš sport je poměrně malý, takže většinou se domlouvají i ti trenéři nebo ty jednotlivé týmy spolu, že se spolu budou nějakou část té přípravy trávit a nakonec se tedy dohodnou na nějakých datech, kdy se tam potkáme a pak se tam samozřejmě sjede nějaký větší množství týmů a trénuje se tak nějak na přeskáčku, vždycky s nějakým jiným týmem. O tom, co dalšího je v začátku jejich sezóny nového, si povíme po písnice na radiožurnálu Sport s Ondrou Perušičem. Ondro, začátek sezóny jsme probírali před chvilkou, přesto když jsme se bavili loni po olympiádě v Tokiu, říkali jsme, že po sezóně si musíte sednout a říct si, co bude dál, jestli budete pokračovat, jakým stylem, anebo jestli se zařadíte do takzvaného normálního života. Tenkrát si mi to takhle řekl. Tak co se po té loňské sezóně stalo
A co od vás můžou fanoušci čekat? Tak stalo se přesně to, co jsem říkal loni v létě, znamená, sedli jsme si jak s trenérem, tak s Davidem, nebo s trenéry a s Davidem. A probrali jsme samozřejmě i s naší rodinou, s našimi snoubenkama a tak dále. A nakonec jsme se rozhodli, že chceme ještě pokračovat, že zejména teda v rámci toho týmu jsme se rozhodli, že ta olympijská zkušenost z loňska tak nás příliš neuspokojila a že bychom rádi tu naší spolupráci zakončili nějakým trošku lepším výsledkem. A vzhledem k tomu, že ta vůle byla obou stran, jak ze strany trenérů, tak ze strany nás, tak v té spolupráci pokračovat, tak jsme se nakonec rozhodli, že chceme zakončit to naše společné působení, samozřejmě pokud se kvalifikujeme, tak ideálně v Paříži v roce 2024. Proběhly v té přípravě nebo v týmu, který vás do Paříže povede a já věřím, že dovede, a proběhly tam nějaké větší změny? Já myslím, že co se týče personálních změn, tak k ničemu nedošlo. Tam žádné trenéry jsme neobměnili, ten tým je vesměs pořád stejný. A z rodinných důvodů nás opustil náš fyzioterapeut Lukáš Kryc, se kterým jsme spolupracovali ty uplynulé 2 roky. Ale myslím si, že se trošku změnil formát toho týmu, protože na podzim se podařilo vytvořit za velké podpory jednak Českého volejbalového svazu, ale i dalších subjektů, a reprezentační tým, který vedou naši trenéři italští. A co se týče hráčského složení, tak je tam náš tým plus další 2 mladé dvojice, které teď začínají právě hrát světovou sérii a doufejme, že ji budou hrát ještě po dalších mnoho let úspěšně. U vás ale proběhla jedna celkem razantní změna, a to, že jste oba do nový sezóny vstoupili vystudovaný. Jste vysokoškoláci, magistra a bakalář. Kdo je kdo? Já bych to bohužel trochu poupravil, ale občas ty naše zprávy na sociálních sítích působí trošku senzativě. Zatím jsme, já nejsem vystudovaný, protože studuju 5letýho magistra, a teď jsem, v sobotu jsem odevzdal diplomovou práci, tak doufejme, že ji shledá jak můj vedoucí, tak oponent obhajoby schopnou. Jestli nás poslouchá, tak prosím, pěkně. Ano, přesně tak. Takže řekněme, že se blížím k ukončení školy a pak bych byl magistr. David má bakaláře a teď právě taky dopisuje diplomovou práci na inženýra. Jak moc těžký to bylo nebo je, a vlastně tedy jsi mi dneska řekl, že ještě bude, kombinovat tu kariéru se studiem? Já si myslím, nebo takhle, nerad bych to zlehčoval, myslím si, že samozřejmě věnovat se jenom profesionálnímu sportu a nebo se to snažit kombinovat se studiem, tak není to samý. A na druhou stranu si myslím, že to určitě kombinovat jde, a myslím si, že by to spousta sportovců, kteří třeba říkají, že by to nezvládli, tak si myslím, že by to určitě zvládli. Je to jenom hodně o tom, jak je člověk, zaprvé samozřejmě, jaký obor člověk studuje, protože profesionální sport asi nejde kombinovat se studiem medicíny nebo dalších oborů, ale myslím si, že pokud vás zajímá nějaký obor, který se dá studovat částečně dálkově, protože beach volleyball je hodně o cestování, tak se to určitě skloubit dá. Ondřej Perušič, nejlepší český plážový volejbalista, dorazil na Radiožurnál Sport, a to za poslední rok už po druhé. Teď však můžeme fanoušky nalákat i na blížící se Grand Slam, který se bude konat v Ostravě. Tak jak velkým vrcholem sezony to vlastně pro vás, Ondro, s Davidem je? Já myslím, že pro nás je to po mistrovství světa, po mistrovství Evropy ten třetí největší vrchol téhle sezóny. Myslím si, že už před sezónou, když jsme plánovali přípravu, tak měla směřovat k těm dvěma obdobím. Jedno je právě teď, kdy proběhne Ostrava a 14 dní po ní bude mistrovství světa. A to druhé vrcholné období by mělo být srpnu, myslím, že v polovině srpna, kdy proběhne v Mnichově mistrovství Evropy. Takže pro nás je to určitě jeden z nejdůležitějších turnajů sezóny. Je to navíc domácí turnaj, takže to už samo o sobě budí nějaká očekávání. Těšíte se do Ostravy? Je to pro vás místo, kde se vám dobře hraje? Ano,
Ano, obojí. Znám se v Ostravě i v době, kdy jsme ještě nebyli třeba v žebříčku nějak vysoce postaveným týmem, tak se nám v Ostravě vždycky dařilo a vždycky nám dorazilo hrozně moc lidí. Asi i tím, že jsme začínali jako tým, který neměl moc co ztratit na té domácí půdě, tak se nám tam dobře hrálo, neměli jsme co ztratit a ty zápasy před nějakým větším domácím publikem, tak nás nesvazují, naopak nám spíš pomáhají. Tak doufám, že tomu bude taky letos. Vy jste tam dvakrát skončili druzí a předpokládám, že teď je ta situace malinko jiná, protože ty očekávání přece jenom budou větší. Tak jak moc vnímáte, nebo ty možná jenom, podporu fanoušků a na druhou stranu si připouštíš tu nervozitu z očekávání? Já si myslím, že ta nervozita je tam vždycky před každým zápasem, ale v nějaký takový zdravý míře, si myslím. Nervozita, taková ta předturnajová, si myslím, že tam možná trochu je, ale v tom smyslu hlavně, abychom se dostali v turnaji co nejdál a mohli si po co nejdelší dobu užívat tu úžasnou atmosféru, kterou tam každoročně jako čeští fanoušci vytvoří. Ale během toho zápasu si myslím, že už příliš nervózní nejsme a spíš ten zápas užíváme, protože já už jsem to teď několikrát zmínil, a ta atmosféra v Ostravě byla opravdu každoročně úžasná a ty naše výsledky si myslím dokazují, že nám to každoročně hodně pomohlo. Z vlastní zkušenosti si myslím, že je až hloupý se ptát, ale v beach volejbalu předpokládám, že se hodně projevuje nervozita, stejně tak jako v každém sportu, a psychika. A nicméně vy jste stabilně pár, je to celý váš vlastně sport je postavený na tom, že se hraje ve dvou, a vlastně dva tvoří jeden velký celek. Tak jak těžký je pracovat třeba právě na té psychice v těch dvou? Věnujete se třeba nějakému coachingu, sportovní psycholog, něco takového? Ano, spolupracovali jsme a spolupracujeme se sportovním psychologem. A spolupracujete s ním jako oba najednou, anebo každý zvlášť? Myslím si, že jsou věci, které řešíme jako tým. To zejména pokud jde o nějakou interakci nás obou na hřišti nebo nějaké jako obecnější věci. Myslím si, že pak jsou věci, které každý řeší zvlášť, to se potom týká třeba nějakého jako vnitřního nastavení a tak dále. Tak to myslím si, že obojí je pravda. A ta psychická stránka toho výkonu je samozřejmě jedna z těch nejdůležitějších. Myslím si, že to konec konců v tomhle je beach volejbal hodně podobný tenisu. Beach volejbal, přestože z hlediska definice je asi spíš řazený mezi kolektivní sporty, tak si myslím, že má hodně blízko spíš k těm sportům individuálním a ten důraz na psychiku a ta mentální náročnost, je, ať už v tréninku nebo v zápase, tak je určitě jedna z hlavních překážek, který sportovec v tomhle sportu musí překonat, aby dosáhnul nějakého úspěchu. Jak naši nejlepší páživí volejbalisté zvládají nejen psychiku na kurtě, beach volejbalovém kurtě, ale také zájem médií a povinnosti s tím spojené, se po zprávách na radiožurnálu Sport zeptám právě jednoho z nich, a to Ondřeje Perušiče. Ondro, zájem médií a povinnosti s tím spojené, které vlastně v průběhu té sezony musíte tak nějak plnit, když jste v Česku, bude asi nejspíš dost náročný. Tak jak tohle vlastně zvládáš, nebo jak si užíváš tuhle stránku tvého sportu? Kromě té miskomunikace na sociálních sítích. To je zajímavá otázka. Jednak teda proto, že se úplně netajím tím, že jsem dost jako skeptický ohledně sociálních sítí a jsem dost odpůrce třeba těchto platform. Ale tak já si myslím, že hlavně těžíme z toho, že beach volejbal je poměrně malý sport. A tím pádem si myslím, že ty naše povinnosti nebo ten zájem i okolního světa je nesrovnatelně menší vůči těm velkým sportům, jako je třeba tenis. Ale tím, že trávíme velkou část roku v zahraničí, tak většinou, když přijeme do Čech, tak si myslím, že těch povinností je docela dost. Asi nemůžu říct, že bych si to přímo užíval. Myslím si, že to má dvě strany. Ta jedna strana je, že
pozice nějakého profesionálního sportovce nebo nějakého třeba veřejně trošku známějšího sportovce, tak dává člověku možnost nějakým způsobem jít příkladem, ovlivňovat i další generace. A na druhou stranu je to i obrovská odpovědnost za to, jak ty další generace budou vypadat. Nejsem si úplně jistý, jestli tohle je věc, která všem sportovcům dochází. A občas mi přijde, že právě spíš, že ne. Ale asi nemůžu říct, že bych si to užíval. Samozřejmě má to svoje výhody, ale myslím si, že já v tom vidím spíš tu zodpovědnost a nějakou jako povinnost právě jít příkladem a formovat ty další generace. Když teda odhledneme od toho, že dneska seš tu sám, tak většinou to předpokládám plníte a trávíte spolu s Davidem, tak jeden z vás třeba větším extrovertem, který tohle všechno zvládá, tak jako dobrý, jdem tam, odkecám to já třeba, nebo je tam ve vás nějaký rozdíl? Hlavní mluvčí týmu. Přesně tak, já myslím, že my nemáme úplně domluvu, že by to jeden z nás řekl, jo, tak já to odkecám. Myslím si, že to je spíš, myslím si, že já jsem trochu větším extrovertem a rozhodně jsem ukecanějším extrovertem, takže v tomhle si myslím, že to David občas nemá úplně jednoduchý, protože já když začnu mluvit a ještě navíc na téma, který mě třeba zajímá nebo baví, tak jdu pak hrozně těžko zastavit. A občas je to jako dost kontraproduktivní právě v nějakých rozhovorech, kde jsme třeba ve třech. Takže to bych asi nepovažoval za nějakou jako stanovenou taktiku našeho týmu, to je spíš bohužel věc, že nevím, kdy mám přestat mluvit. Byli jste teď například v Karlových Varech, kde jste předávali cenu po prvním finálovém zápase ve volejbalové extralize. Byli tam s vámi dokonce i trenér a kondiční trenér. A pak jste předávali ceny juniorům na pražské beach lize. A jak se líbí tohle poletování právě těm trenérům, který třeba kvůli tréninku s váma jedou? Dlouhá pauza. Teď na to, jak většinou mluvím rychle a spatra, tak já si myslím, že si uvědomujou, že to je nějakým způsobem, nechci říct nedílná součást, ale součást toho, co děláme. Na druhou stranu si myslím, že se shodneme v rámci toho týmu všichni na tom, že by to nemělo nějakým závažnějším způsobem zasahovat do přípravy, do tréninku a tak dále. Je potřeba tyhle akce pečlivě naplánovat na dobu, kdy si můžeme dovolit se jich zúčastnit a myslím si, že je taky samozřejmě důležitý nedovolit, aby ten tréninkový plán byl nějakým způsobem narušovaný nad nějakou únosnou míru. Když si to tak shrneme, tak mediální aktivity a tyhle ty povinnosti jsou spojeny hlavně s tím, že vlastně beach volejbal je postavený na tom, na sponzorech, že jo, kteří tohle chtějí vidět, chtějí, abyste byli vidět a chtěli, aby její značka byla vidět. A dal by se beach volejbal hrát bez sponzoru? Nebo tak dalo by se jim uživit bez sponzorů? Těžko říct. Myslím si, že určitě existují, když teďka vezmu nějak jako mezinárodně trošku tuhle otázku, tak určitě existují země nebo týmy, které mají za sebou extrémně silnou federaci. Třeba i ten systém je nastavený tak, že stát financuje sport. A třeba na úrovni reprezentace. Já si myslím, že Poláci. Myslím si, že samozřejmě Rusové. Myslím si, že i myslím si, že i Italové jsou v tomhle ohledu hodně nemůžu říct, že jsou vyloženě jenom zabezpečovaní státem, ale taky ty dvě hlavní. Myslím si, že Italové jsou v tomhle ohledu hodně podobní Čechům, kdy je tady ta nějaká sportovní federace, sportovní svaz, který dostává velkou část svých prostředků od státu, ten financuje nějakou reprezentaci a kromě toho tady ještě existuje nějaké rezortní centrum, v našem případě je to centrum Victoria, v případě Itálie tak často ty jejich sportovci fungují v rámci armády, a to ať už letectva nebo nějakých jiných oddílů. A
což je samozřejmě taky ale oblast, která je financovaná státem. Takže třeba ty hlavní dva pilíře jsou státní a vedle toho fungují nějaký privátní sponzoři. Takže na, čistě na prize money to nemá skoro žádný tým na světě. Já si myslím, jako že asi by se tím dalo uživit, ale třeba oproti tenisu se bavíme opravdu jenom o nejlepší desítce, patnáctce týmů na světě, myslím si, že rozhodně ne víc. A tím, že je ten náš sport malý a ta konkurence není podle mě oproti některým těm jiným sportům zase až tak vysoká, tak ty týmy, které za sebou mají silnou federaci a nějaký silný program, hodně financí a tak dále, tak velmi často potom okupují tyhle nejvyšší příčky, takže ono to potom jde trošku ruku v ruce, že potom ty týmy, které by se teoreticky mohly uživit na prize money, tak ale se uživí i bez prize money. Ondřej Perušič je dnes se mnou ve studiu radiožurnálu Sport a to, že patří mezi naše nejlepší plážové volejbalisty, asi není třeba opakovat. A přesto, Ondro, jak vnímáš to, že vám roste v Česku konkurence, konkrétně teda v týmu Semerád a Sepka? Já si myslím, že, nebo takhle já to vnímám spíš pozitivně, já si myslím, že to je asi něco, co by takhle by to mělo fungovat asi v každém sportu. Já jsem moc rád, že se podařilo zřídit za podpory Českého volejbalového svazu a právě Centra Viktorie nějaký národní tým, který by měl takhle fungovat minimálně po ty další dva roky, nebo dva a půl roku. A beru to i tak, že jednak máme vynikající trenéry, my jsme měli opravdu velké štěstí na trenéry. A dokud budou působit tady v Čechách, tak si myslím, že je fér, aby z té jejich práce těžili i ty další generace. Mm-hmm. A právě kluci Tomáš Semerád s Kubou Šepkou a nebo potom druhá dvojice v našem národním týmu, což je Krištof Oliva a Tadeáš Trousil, tak jsou podle mě všichni tyhle čtyři hráči jsou mladí, jsou perspektivní, talentovaní a myslím si, že pod vedením takhle dobrých trenérů z nich můžou vyrůst opravdu velmi dobří hráči. A myslím si, že to je otázka nějaké kontinuity, protože zatím jsme to s Davem tolik neřešili, ale vím, já jsem už jasně stavěl to, že po roce 2024 chci končit a myslím si, že by tady měl být další tým, který bude schopný nějaké mezinárodní konkurence a jsem navázat. Moc rád přesně tak a navázat. Myslím si, že by byla velká škoda, kdyby se potom zase další čtyři roky hledal tým, který by mohl usilovat třeba účast na olympijských hrách. Když jsi zmiňoval, že kluci můžou vlastně využít toho, že jste sem dotáhli kvalitní trenéry a tak dále, tak dokážou taky využívat toho, že mají ve vás takový jakoby nechci říct guru, ale že byste jim mohli třeba poradit, sdílet s nima zkušenosti nebo tak. Využívají toho. Využívat toho samozřejmě můžou. Nejsem si jistý, nakolik ty naše rady jsou cený. Jsme všichni skromní sportovci, ale máte za sebou prostě olympijské zkušenosti, světové zkušenosti. Víte, přesně jak jsi mi na začátku říkal, víš, kde je nejlepší v Evropě trénovat, máte kontakty, tak přece jenom tohle s ním asi sdílet musíte, ne? Myslím si, že ta naše spolupráce má několik rovin a můžeme si pomáhat podle mě i vzájemně. Myslím si, že z té naší strany je to určitě jednak dobrý tým, ze kterým můžou trénovat kluci, že na každém tréninku můžou být poměřovaný s týmem, který se pohybuje v nějaké třeba nejlepší světové 20, 10. A zároveň tedy víme, jak to na těch světových turnajích chodí, myslím si, že můžeme jim pomoct nějakými právě už jako logistickými, praktickými věcmi. A samozřejmě my jsme před pár lety byli úplně ve stejné pozici jako oni, takže můžeme se snažit pomoci nějakou radou. Naopak ze strany kluků pro nás ta výhoda určitě je jedna, která kvalitní sparing a za druhé i to, že nás neustále nutí, abychom hájili tu svoji pozici nějakých, řekněme, jedniček a je to taková ta podle mě zdravá konkurence v tom smyslu, že si navzájem jako tlačíme do nějakých lepších výkonů. Jako český jedničky a vás právě letos čeká tedy mistrovství světa a to konkrétně v Římě. A jak speciální je to, že vlastně trenéry máte Itálii a Řím je blízko od domova?
Já myslím, že to bude hodně speciální turnaj, jednak proto, že máme italské trenéry, jednak proto, že jsme v Římě strávili poměrně hodně času trénováním, to znamená i třeba tu místní beach volleyballovou komunitu do určité míry známe. Pro nás si myslím, že to bude jako druhý domácí turnaj. A to samozřejmě v kombinaci s tím, že ta loňská sezona byla hodně úspěšná, tak na nás může vytvářet určitý tlak. Ale to si myslím, že je asi spíš známka toho, že se nám v minulosti dařilo a doufám, že se nám mistrovství světa povede a že Italům doma neuděláme ostudu. Dneska už jsme se o tom hlavním cíli té vaší spolupráce několikrát bavili a přesto jak aktuálně vlastně ten cíl olympiády 2024 v Paříži pro ten váš tým už teď, jak vlastně moc na něj směřuje nějaký způsob přípravy nebo to, jak vlastně tvoříte třeba sezónu? Já si myslím, že co týče tvorby sezóny, tak ta začíná olympijská kvalifikace v těch uplynulých olympijských cyklech vždy začínala právě v září, bylo by to právě září letošního roku. Mm-hmm. Teď ten formát je trochu jiný, ta olympijská kvalifikace začíná až v lednu roku 2023, ale to znamená, že už konec té naší sezóny musíme přizpůsobit trošku začátku olympijské kvalifikace, musíme se rozhodnout, jestli budeme hrát ty turné, které jsou vypsány až třeba do listopadu, budeme mít méně času na odpočinek, nebo třeba začneme sezónu později, anebo jestli skončíme třeba už září, odpočineme si je, připravíme se tak, abychom od ledna, února už byli v nějaké dobré formě, abychom začali tu olympijskou kvalifikaci úspěšně. To je ta část, řekněme, praktická, ta část mentální, tak samozřejmě se soustředíme na vrcholy v té letošní sezóně, ale na druhou stranu ta olympiáda pořád jako ční nad všechny tyhle turnaje, takže podvědomně asi tušíme, že v lednu už zase začne olympijská kvalifikace a že třeba ta letošní sezóna nám dává možnost si otestovat některé věci, zapracovat, vylepšit některé věci v našem herním systému a tak, abychom tu olympijskou kvalifikaci a pak doufejme samozřejmě olympiádu odehráli co nejlépe. Jaký jsou podmínky toho se kvalifikovat ve vašem případě na olympiádu do Paříže? To je další skvělá věc v beach volleyballu. My ty podmínky měníme v podstatě každý olympijský cyklus a ty podmínky na příští olympijské hry si myslím, že budou takové, že se kvalifikuje 24 týmů, jedno z toho jsou domácí, pak se kvalifikuje 18 týmů ze světového žebříčku, s tím, že je to 17 týmů plus mistři světa, ale ti většinou patří mezi těch nejlepších 18, a potom je tam 5 míst pro kontinentální kvalifikace, které se hrají až těsně před olympijskými hrami, a to znamená někdy v červnu roku 2024, což je nějaká, řekněme, druhá cesta pro ty týmy, které se nedostaly ze žebříčku, tak ještě na tu olympiádu na poslední chvíli proklouznout. No, cesta je to daleká. My jsme dneska volejbal probrali křížem krážem a mě jako ženskou samozřejmě nadchlo i to, co vás v letošní sezóně čeká oba dokonce s Davidem. Vy jste se synchronizovali. Ne, neukazuj tady na mě, že už končíme. Oni se budou oba dva letos ženit. A to dokonce v rozpětí 2 týdnů. Tak kdy budou veselky a nechtěli jste to rovnou spojit? Veselky budou na přelomu srpna a září. U mě bude poslední týden srpnu a u Davida první týden září. Spojit, nejsi první, kdo se na to ptá, určitě tam takové návrhy byly, ale nakonec jsme se rozhodli, že ty dvě veselky uděláme takhle odděleně. Že a budete se moc ne užít jeden věci, tu druhou, jo? Přesně tak. Vždycky já budu začínat, tak nevím, jestli je to dobře nebo špatně, ale myslím, že to je fajn. Vždycky, že jsou věci, které je lepší si užít takhle z pozice hosta, než že bychom museli je zažívat spolu. Jak těžký bylo najít pro oba ten termín? Předpokládám, že šlo... Nebylo to úplně jednoduché, zejména kvůli kalendáři turnajů, ale nakonec myslím, že se nám to jakž takž podařilo. Mm-hmm. Bohužel nás to asi bude stát účast na některých tuzemských turnajích, ale bohužel už jsme neměli moc toho manévrovacího prostoru, protože ještě vinou samozřejmě pandemie, ten svatební kalendář je asi hodně, hodně nabitý, takže jsme spoustu věcí museli řešit s předstihem.
A myslím si, že to byla asi taková jedna z nejlepších možností, jak se nám to mohlo povést. Přeju vám oběma, i když Davidovi je na dálku, a hodně štěstí nejen tedy v tom sportovním roce, a věřím, že si to letos užijete, že všechno dobře dopadne a hlavně, že vyjde všechno to, co jste si naplánovali. Díky, Ondro, že jsi dorazil. Já se budu moc těšit na třetí pozvání a taky děkuju. Děkuju moc a od mikrofonu Radiožurnálu Sport se loučí i Andrea Sestýny Hlaváčková.